Právě dnes ve všech větších městech České republiky probíhá velká letní knižní rozdávačka. Já jsem se do ní zapojila. Rozdávám dneska knihy v rámci centra Ostravy, takže jsem se rozhodla vás v tomhle videu províst Ostravou, nebo alespoň teda její části, a zároveň vám ukázat knížky, které jsem se rozhodla vám věnovat. Takže zároveň se tady můžete porozhlédnout po městě, ve kterém žiju. A zároveň můžete načerpat inspiraci, protože prozradím vám, že dnešní knížky se týkají české fantastiky, trošičku temnější. A mimochodem, ahoj, mé jméno je Lucka, na webu dragal.cz pro vás píší o knihách, filmech a hrách z žánru fantasy a sci-fi. A dneska teda jsme tady v rámci letní knižní rozdávačky. Já jsem se teda rozhodla to pojmout takovou formou, že vám vždycky ukážu to místo, kde jsem danou knížku nechala, a dám vám nějaké indicie k té knížce a pak vám prozradím, jaká knížka to je, jaká se skrývala uvnitř toho balíčku. Takže to budete mít takové tři v jednom. A vy to můžete pojmout buď formou inspirace, kdy prostě pokud vám daná témata, pod kterýma představím tu knížku, sednou, tak víte, že tuhle knížku si prostě musíte zakoupit, dát na svůj TBR, takový to rande na slepo, když to tak řeknu. A nebo pokud mě sledujete další dobu, nebo třeba chodíte se mnou do čtenářského klubu, kde ať už společně čteme knihy, nebo tam přivádím autory na živé besedy, tak všechny tyhle ty knížky prostě musíte poznat, tak to dneska můžete udělat třeba formou takového kvízu, kdy já vám prozradím indicie ke knížce a vy si můžete v duchu třeba namyslet tři tituly, které by tomu mohly odpovídat, a schválně, jestli vám na mysl padne i ten správný, který to je. Samozřejmě vždycky po těch indicích to prozradím, která ta knížka to je. Takže asi jdeme na to, a jak asi vidíte, za mnou je Ostravské Trojhalí, kde jsem se rozhodla svojí tour začít. Teda původně jsem přemýšlela nad dolní oblastí Vítkovice, jenže tam se právě tento víkend koná Beats for Love, takže jsem úplně musela změnit svoje plány na tuhle cestu, kde budu rozdávat. A naštěstí z toho vznikla dnešní cesta, dnešní trasa, kterou byste teoreticky měli zvládnout za hodinu, pokud se nebudete všude zastavovat a vykládat třeba jako já, nebo se kochat a takhle. Samozřejmě pak je to na díl, ale o tom to je třeba užít si tu Ostravu. No a teda co to Trojhalí je, konkrétně nachází se kousek od Karolíny, Forum Nova Karolína, a na tomhle prostranství vlastně na přelomu 19. a 20. století byl důl, který patřil Salomonu Rothschildovi. To jméno Rothschild je opravdu s Ostravou spjaté, a překvapivě ten důl, důl Karolína, byl pojmenován po jeho ženě. A konkrétně se teda tady těžilo černé uhlí. No a jediný, co tady tak jakoby zůstalo z toho tehdejšího komplexu, je právě Trojhalí. A vlastně v dnešní době funguje jako takové sportoviště. V další části zase se konají různé festivaly a eventy. Třeba minulý víkend zrovna tam byla fantastická Ostrava, což bylo vlastně na konci června, většinou bývá, takže rozhodně doporučuji, jestli jste tady nikdy nebyli na fantastickou Ostravu, určitě jakožto milovníci fantastiky nebo třeba cosplaye, rozhodně musíte navštívit, zajít se sem podívat. No a já tady mám první tajemnou knížku, která na sobě má pět hesel, a můžete zkusit teda hádat, co se v obalu nachází. Konkrétně je tu napsané temná fantasy, démoni, čarodějové a lidé, svět zmítaný bouřemi, důraz na vztahy a více dějových liní. Tak schválně, jaká knížka by to podle vás měla být? Upozorňuji, že je to opravdu v rámci české fantastiky, takže napadá vás někdo, kdo by mohl takovou knížku napsat, a konkrétně která knížka by to mohla být? A konkrétně můžu říct, že se jedná o trilogii, která je v tuto chvíli dopsaná, a už teda prozradím, že je to trilogie Krysy apokalypsy od Zuzany Hartmanové. Konkrétně v tomhle balíčku se schovává první díl Před bouří, který nás právě uvede do toho světa, který je zmítaný těmi bouřemi, a lidé jsou schovaní ve městech za magickými bariérami, protože kdo vejde do té bouře, může se proměnit prostě v částečného démona nebo úplného démona, a jako člověk může zmutovat tak, že prostě pak umře.
No a my sledujeme více dějových linií, více pohledů. Psala jsem tady, že je tam důraz na vztahy. Je to opravdu taková vztahovka, ale romantiku v tom nehledejte. Já si myslím, že možná tuhle knížku více ocení ženy, ale je to opravdu těžká vztahovka v tom, že opravdu jsou tam i všechny ty negativní vazby a všechno tohle to posouvá ten děj. A máte tam třeba téma nucené manželství, nástup ženy do armády, nebo třeba společností zavrhované povolání a vztah vlastně toho člověka vůči té společnosti a konkrétním skupinám lidí a podobně. A za mě je to opravdu úžasné, takže doporučuji. A knížku tady samozřejmě nechávám, schovávám. A to konkrétně tady. A ťap, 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 já vás teď teda vezmu sebou na procházku po Ostravě a od Trojhalí teda míříme kolem Fórum Nová Karolina, tady toho obchodního domu a tady můžete po pravé straně vidět knihy Dobrovský a ono se dá teda dále projít na další místečko i po takové hlavní cestě, ale ta je rušnější, takže já vás teď beru tak trošičku zadem. Protože se společně projdeme kolem domu knihy, který je několikapatrový, má tady poměrně historii v Ostravě a tady už můžete vidět i divadlo Antonína Dvořáka. A teď už si to míříme po chodníčku směrem k výstavišti ostravskému k Černé louce, kde se mimochodem každoročně koná Ostravský knižní festival, kam vás velmi ráda pozvu. A jako další zastávku, když jsme mimochodem prošli kolem výstaviště Černá louka, tak jsem vás zavedla před divadlo Loutek, které tady v Ostravě má mimochodem takový schovaný malý orloj, takže můžete přijít nakouknout a hrozně se mi líbí právě i tady ty sochy, které tady mají, takže jsem se rozhodla, že další balíček schovám právě tady. A konkrétně se bude jednat o tento balíček a nese indicie Temná fantazy, Zlodějské prostředí, Cílem lup v čarodějné věži, Převrat, podlost, lži a Touha po lepším životě. Jedná se o standalone, takže pokud máte rádi takové ty jednorázové záležitosti, určitě je to něco pro vás. A ten nádech toho zlodějského života je opravdu výborný. A mimochodem tedy, o co se jedná, je to Prokletá věž od Michaely Merglové a předvádí nám několik zlodějíčků, kdy oni vlastně v tom svém zlodějském podsvětí najednou začnou zjišťovat, že jim umírají kolegové, nachází se prostě všude možně ty mrtvoly. A tak nějak tam přestane být bezpečno, změní se i to vedení a všechno je to tam tak jako narušené, takže každý se bojí o svůj krk. A naše hlavní hrdinka Lovka se tedy rozhodne, že přijme zakázku, že vykradou a čarodějovou věž, což je poněkud nebezpečné místo, z kterého se nikdo nevrací živý. Každopádně zrovna tohle by mohlo být východisko, aby si se svými parťáky nahrabala dost peněz na to, aby z města utekla a zachránila se. Tak a putujeme k dalšímu místu, vezmeme to zpátky k našemu výstavišti a kolem něho se protáhneme, kde je mimochodem krásné dětské hřiště, takže pokud máte za party, můžete se tam zastavit, což my jsme mimochodem udělali. No a tady byla po levé straně knihobudka, tak tam se můžete tež zastavit a šup teda míříme na hrad. Míříme kolem řeky Ostravice. A kde všude podél ní vlastně vedou krásné cesty, dá se kolem ní procházet a je to fakt jako výborné, jsou tu i cyklostezky a jak můžete vidět, kolem mě už ti cyklisti projíždí. No a to už jdeme k hradu, ale jak můžete vidět, je tady tak trošku stanové městečko od býtců tentokrát. No a jelikož býtci jsou všude, tak doufám, že mě bude slyšet na téhle lokalitě, jsem tak trošičku zalezla.
Jsem mimochodem u Slezsko-Ostravského hradu, což je mimochodem jediný hrad, co se týče lokality Ostravy. A první zmínky o něm padly v 13. století. V 16. století byl přestavěn na zámek, ale vlivem těžby černého uhlí v 18. století se začal propadat, byl v celkem havarijním stavu, propadl se dokonce o neuvěřitelných 16 metrů a až teprve před 20 lety se začal rekonstruovat, bohužel vlivem býtců, protože je tady stanový městečko, tak doufám, že bude něco slyšet. Je hrad zavřený, dovnitř se nedostanu, abych vám ho tam ukázala, protože je tam mimochodem výborná dětská prolízka ve tvaru dvouhlavého draka, taky tam mají studnu, ve které je želva, no a rozhodně jako doporučuji sem třeba, když je tu nějaká akce, které se tu pořádají, tak sem doporučuji zajít. Jsou tady třeba velikonoční trhy, vánoční trhy a podobně, tak se dostanete dovnitř, jsou tam stánečky, je tu tematický program, je to tu super, fakt jako doporučuji. A knížku, kterou tady nechávám, tak má na sobě indicie hororová detektivka, duchové, vyšetřovatel pojistných podvodů, nekromancie a více případů v jedné knize. Je to teda série, jak jsem říkala, je tam více případů už v jedné té knize, ale ono se to celé prolíná a prostě ten příběh se proplítá do dalších knih, ta hlavní dějová linka. No a je to teda od kniha Pozdraví záhrobí od Veroniky Fiedlerové, které mimochodem teď vyšel třetí díl, takže pokud se vám to zalíbí, máte co číst a je to teda o Benediktovi, který tak trošičku umí komunikovat s duchy, umí s nimi různé psí kusy a proto je to takový speciální vyšetřovatel pojišťovny, který vyšetří i to nemožné, co ostatní nezvládají, taky když má na to na pomoc duchy, že jo, tak není divu. Takže tahle kniha zůstává tady a no a jelikož jdem stejnou trasou zpátky, tak si něco povíme o letní knižní rozdávačce, kterou pořádá obchod knihy Dobrovský. Letos je to vlastně už po druhý. Minulý rok se to konalo ve 4 městech České republiky, letos již v 10, kdy ve skupině knižní závisláci jste se mohli přihlásit, že máte zájem o to rozdávat knížky, které se vlastně rozdávali teď od čtvrtka do neděle a vybralo se v každém městě 10 lidí, kdy každý z nich získal poukaz v hodnotě 2000 korun, za které ty knížky nakoupil a ještě dostal od knihy Dobrovský vlastně různé propozice, samolepky, ale balili jsme si to teda sami a rozdávali, všecko jsme si to tak plánovali a v té skupině knižní závisláci jsme pak i postovali ty místa, kde se balíčky nachází, takže teoreticky, pokud to bylo úspěšné, což věřím, že ano, aby se to mohlo konat další rok znovu. Jo a mimochodem tady procházíme kolem nejstaršího kostela ostravského, což je kostel svatého Václava a kousek za ním najdete i malou část městského opevnění. Na další místo, na které jsem se rozhodla vás vzít, je poměrně rušné Masarykovo náměstí, dříve také Ringplatz nebo hlavní náměstí. Najdete tady vlastně především dominantu, starou radnici, kde se dneska nachází Ostravské muzeum. Mimochodem první zmínky o této budově jsou z 16. století a ona postupně prošla několika rekonstrukcemi, úpravami stylu a do dnešní podoby. Jinak naleznete tu také spoustu zděných budov okolo, ty byly dříve dřevěné, a co se týče těch zděných, pochází až z 19. století či až z 20. No a jinak ještě dominantou je Mariánský sloup. Trošičku natočím. Ten pochází z 18. století a také tady na tom náměstí máme úplně novou moderní fontánu, kde se dá v horkých dnech schladit, protože je tryská přímo z podlahy a je tu spousta kavárníček, restaurací a je to takové i odpočinkové místo. Zároveň se tady pořádá spousta událostí, třeba vánoční trhy a další možné akce. No a já jsem tady s knížkou, která skrývá indicie. Temné Janka Dalt fantazy, pravověrný a heretici, hledání pravého zla, sektářský nádech, andělé a golemové.
No a jedná se o jednorázovou záležitost, takže pokud máte rádi standalony, určitě vás zajímá kniha od Lucie Ortegy. A je to Soumrak Edenu, který nás vezme do takového jakéhosi pozemského ráje, kde žijou dvě skupiny, tedy a jacisi čarodějové a jacisi prostě nábožensky věřící, kteří věří v toho jediného pravého boha. A tady funguje nějaká jakási magie, která v tom světě poskytuje lidem vše, co potřebují, jenže najednou se vytrácí a ti věřící za to obvinují ty čaroděje. No a naše hlavní hrdinka pochází z čarodějů, její rodiče zemřeli při jedné takové noci, kdy se prostě vraždili tady ty čarodějové. No a ona skončí v sirotčince mezi těmi věřícími a hledají to a snaží se prostě na jednu stranu zapadnout do té společnosti, na druhou stranu být svá a za třetí se snaží prostě vyřešit, co se teda jejím rodičům stalo. Takže tuhle tu knížku nechám tady, ale schovám ji tak, že to nenatočím, protože jí dám asi nějak kousek, aby nebyla hned na první pohled vidět a tím musíte hledat. Tak a jdeme se přesunout na naší špátou lokaci. Tady hezky procházíme centrem města, můžete vidět, jak tady jsou opravdu krásné staré budovy, stojí za to se tam projít. A mimochodem tady na tomhle místě doporučuji koupit zmrzku. Já jsem si ji koupila, neodolala jsem, mám ji tam fakt moc ráda. A jestli potřebujete na jídlo, tak tady jsou hamburgery po levé straně. No ale my už jsme v Husově sadu a kousek odsud je mimochodem taky můj oblíbený antikvariát. Tak a tentokrát jsem vás vzala k Husovu sadu, což je takový park, u kterého se nachází červený kostel za mnou a také krásný secesní dům. A mimochodem Husův sad byl původně v 17. století založen jako hřbitov, pak v 19. století byl tedy předělán na park a hřbitov byl přesunut jinam. A červený kostel, který je za mnou a je inspirovaný v románském a gotickém stylu, tak byl postaven teprve až ve století 19. Jinak právě ta krásná secesní vilka, proč jsem se rozhodla tady zastavit, tak jinak secese, to jsou takové třeba ty květinové motivy, ornamenty, tak ta krásná vilka je z 20. století. A jinak zastavuju se tady s knížkou, která má na sobě nápovědy New Weird, Potopa světa, Proměna lidí v ryby, Mimozemští symbionti, Věda versus náboženství. Jedná se o standalone, takže pokud máte rád jednorázovky, tak tohle je věc pro vás. A je to knížka, kterou napsala Tereza Kadečková, která se jmenuje Chapadla černé hvězdy. A je to o světě, který se teda potopil, jsou poslední ostrůvky země, kde přetrvávají lidi. A to všechno se stalo kvůli tomu, že k nebi se přiblížila jakási hvězda, prostě meteorit, který zůstal na oběžné dráze a změnil úplně jakoby ten stav té vody, příliv, odliv. A mimo jiné se na zem dostali jakási mimozemská stvoření, která žijí v lidech jako symbionti a zároveň je proměňují tedy v ty ryby, čehož lidé využívají, protože toho sucha té pevniny moc není, ale všechno je potopené, takže je potřeba se dostávat do těch hloubek a třeba věci z minulosti z těch obydlí vytahovat, takže toho využívají. A zároveň je tady kult, který vlastně uctívá ten meteorit, to těleso na té oběžné dráze a taky si hledá ty svoje nové věřící. A je to opravdu divoká jízda, pokud znáte styl Terky Kadečkové, tak je opravdu, je to podivné, je to divoké, je to spádovité a prostě chytne vás to. A musíte se nechat tím vtáhnout, protože ona je taková hodně osobitá, buď vám to 100% sedne, nebo vám to 100% nesedne. Každopádně a knížku teda nechávám tady. A tak. A
Poslední úsek cesty, to už je vyloženě taková menší proplítačka uličkama, aby jsme se dostali k našemu cíli, který vlastně teď už vidíte v pozadí. Pomalu se tam rýsuje. Jo, jo, je to věž nové radnice. Tak ještě ťap, ťap, ťap. Kousek. A už tam budem. Tak a naše poslední zastávkou v Ostravě se stala nová radnice, kterou můžete vidět za mnou, a což je budova pocházející z 20. století, je v prvorepublikovém stylu a mimo jiné patří k ní taky velká vyhlídková věž, kterou právě teď nevidíte. Tak. Na kterou si můžete vyjet výtahem a porozhlednout se po okolí, a fakt jako vidíte hodně z toho z Ostravy, třeba i právě na tu dolní oblast Vítkovice, kam jsem se dneska chtěla stavit a nevyšlo mi to. A každopádně, pokud se vydáte, když se díváte na ten hlavní vchod na radnici, tak pokud se vydáte doprava, tak tam se nachází Paternoster, což je ten starý typ výtahu, takže tam doporučuji třeba nakouknout. A pokud se vydáte skrz tu budovu, nebo ji můžete obejít, tak se dostanete k řece Ostravici a podél ní pak můžete volně pokračovat do Komenského sadu, což jsou tady největší, což je tady takový největší park. Je tam sportovní vyžití, je tam velké dětské hřiště, jsou tam opravdu velké, co se týče jakoby těch chodníčků, tak velké trasy, ať už na chození, na běhání, na kola. Dá se chodit i podél té řeky. Já jsem tam chodila běhat 5-kilometrový okruh a fakt jako okruh, že jsem nic neběžela dvakrát a jakoby fakt tím můžete parádně zakončit tu procházku tady. No a tady teda budu nechávat knížku, která nese indicie. Cyberpunk detektivka, akční nářez z pohledu kriminalistů i padouchů a vrah s nezaměnitelným podpisem. Je to teda standalone, je to opravdu akční nářez od českého spisovatele Michala Sirotka a jmenuje se ta kniha Zresetuj mě. Je to teda o takovým opravdu divokým případu, a kdy hned vlastně dostaneme se k situaci, kdy je tam vražděna ta první oběť a když je poté nalezená, tak je bez očí a ten vrah na těch obětech zanechává vzkaz Zresetuj mě. No a vyšetřují to kriminalisté a ty jsou ze státního sektoru a zároveň do toho fušuje nějaká prostě soukromá firma, že je lepší než ti kriminalisté a pokud to prostě vyřeší dřív než oni, tak chce tu jejich pozici. No a do toho teda tam sledujeme ještě ty padouchy, prostě ať už je to ten vrah, nebo prostě všichni okolo, kdo jsou do toho nějakým způsobem zapletení a opravdu je to tam hodně divoké, hodně tam padá lidí a já si myslím, že si to opravdu užijete, tuhle tu knížku doporučuji všema deseti a já si myslím, že tohle to je výborný závěr a já ji tady teda nechávám. Takže já si myslím, že toho dneska bylo opravdu spoustu a rozloučím se u vás u takového ikonického ostravského nápisu I love Ostrava a doufám, že jste načerpali spoustu knižní inspirace. Jestli jste se rozhodli tohle video pojmout formou kvízu a hádali jste, které knížky se nacházejí v balíčcích, určitě mě dejte vědět dolů do komentářů, a jak jste si vedli. Jestli jste tady hledali nějakou tu pravou knížku pro sebe, tak mi též dejte vědět, jestli jste ji našli. A za mě by to bylo dneska všechno. Takže pokud se vám tohle video líbilo, určitě nezapomeňte dát like, případně zanechat komentář, sdílet a hlavně nezapomeňte dát odběr, ať vám neutečou žádné další knižní videa. Tak zase příště, ahoj!